Dar tady Staroida, vítám u dalšího videa, vítám vás tady v této místnosti. Už jsem tady natáčel jedno video, recenze na Gotreka, teď je to trošku jiný záběr, protože jsem si našel židli, na kterých budu sedět. Tohle video je speciálně pro mýho oddanýho diváka Johna. Já mám takovou jako zálibu se svýma divákama a fanouškama, že jakoby rád je poznávám nějak jakoby jejich charakter a tak, ale John to je ještě prostě pro mě takový mystérium, když už se kolikrát vyjevil. No ale on mi napsal, nebo Johnetis mi napsal, že vlastně člověk se dobře pozná podle toho, jaký má rád filmy. Takže ty jsi asi hodně filmový člověk, máš rád městečko Twin Peaks a tak. Takže pro tebe, ale i pro všechny bych chtěl tady udělat takový jakoby náhled vlastně do mý takový filmotéky. Já když jsem ten seznam psal, tak jsem z hlavy vypisoval filmy, který jakoby mě nějakým způsobem zaujaly. Není to top 10, mám jich tady hodně, jo, je jich fakt dost. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 vlastně. A protože jako říct jeden film to nejde, jo. Takže mám takový jako segmenty, zjistil jsem, že to mám takový žánry. Vypsal jsem si vždycky tak 3, 4 filmy z nějakého jakoby takového žánru, takže to mám po těch žánrech, aby to bylo nějakým způsobem zajímavý. S tím, že úplně nakonec poslední film řeknu ten nejzásadnější, takže si pěkně počkejte, nepřeskakujte. A taky díky, Johne, za to, že jsi mě inspiroval k tomhle videu, taky kvůli tomu, že jsem si mohl takhle ty filmy sepsat a hlavně zjistit z toho, jakoby, co mě fakt, jaký filmy mě fakt baví nejvíc, jo? Co mě na těch filmech zaujímá asi, který mě nejvíc naplňují. Většina těch filmů, který budu říkat, tak jsou filmy, který jsem viděl víckrát, což bylo jedno z těch kritérií, ale ne všechny, a některý jsem viděl třeba prostě 8krát, jo? To zmíním potom. Takže tak. Můj pohled na filmy je takový zvláštní. Jo, já v nich nehledám moc hloubku, to spíš mám radši na knížkách. A na filmu mě baví jakoby spíš, jakoby, když to je třeba akční, nebo když to je dobře zpracovaný vizuálně, jakoby je ta vizuální stránka toho, jo, a ta atmosféra. Jo, proto když jsem třeba točil o tom anime, tak tam to bylo taky znát, jo, že proto se mi líbí třeba anime, protože tam ta atmosféra je hodně taky dobře zpracovaná, ty emoce a tak. Jo, takže klidně příběh může být povrchnější, nebo povrchnější, tak jako je taky důležité, já u všech těch filmů, co tady mám, tak ten příběh taky jakoby je dobrý, ale jakoby musí mě to spíš zabavit ten film na tu hodinu, tři čtvrtě, nesmí mě nudit, dvě hodiny a něco mi třeba předat i nějakou emoci, ale mám rád i prostě obyčejný akční filmy a tak. Dobrý, už kecám dlouho, tak jdem na to, abych to stihl v nějakém rozumném čase. První žánrová skupina je vlastně anime, jo, nebo takovýhle animovaný počítačový filmy. Takže první dva, který zmíním, už jsem říkal ve videu na anime, tak je to Ghost in the Shell a Cesta do fantazie. Ghost in the Shell, už jsem to zase říkal v tom videu, jo, ten se mě líbil tehdy, hlavně to byla pro mě vstupní brána do toho anime, takže proto ho nemůžu prostě vypustit ani za nic. A celkově ta atmosféra, jak to bylo zpracovaný, jakoby ta lirika zatím, tak ta mě zaujala hodně. Cesta do fantazie, tam mě zas baví i ten Miyazaki jako celý, kvůli tomu, jak je to hodně japonský, jo, že mě to otevřelo, jakoby zase něco to otevřelo, náhled do té japonské kultury, jo, pak jsem četl nějaký knížky a k tomu Japonsku se ještě dostaneme ve finále, kde mám jakoby ty nejlepší filmy vlastně až ke konci. Takže jakoby tam z toho fakt úplně kape, jakoby ta japonská, tam jejich jakoby kultura, ta mystika a tak, a to se mně prostě líbí, takže Cestu do fantazie jsem taky viděl víckrát, abych ji pochopil vůbec. Další film, co tady zmíním, je Animatrix, což je, já tam pak mám dali Matrix, jo, tam zaspoiluju. Ale Animatrix, ten jsem vlastně se taky k němu dostal nahoru, já jsem o něm vlastně nevěděl a tam se mně strašně líbí, jaký to je crossover vlastně mezi jakoby nějakou tu západní prostě tvorbu mezi tím Matrixem a právě tím anime. Ne všechny ty příběhy v tom Animatrixu jsou jakoby super, ale některý jsou až psychedelický takový a jako dobře zpracovaný a já mám rád hodně sci-fi, to o tom budu taky mluvit. A anime a tohle, když se zkombinuje, tak je to prostě prvotřídní. A čtvrtý, co zmíním v téhle skupině, je Avatar. Jo, ten Avatar s těma šmoulama. Já mám totiž velkou zálibu, nebo zálibu. Rád jsem chodil do IMAXu, když jsem byl v Praze, ale když už jsem byl mimo Prahu, tak jsem si tam párkrát zajel, čistě kvůli těm 3D filmům, protože ta 3D technologie mě hodně zaujala. A ty filmy se mi líbily. A byl jsem úplně první, co byl nějaký ten vesmír 3D, nebo něco, tak na tom jsme byli. Pak jsem byl nějakých dalších. Na gravitaci jsem taky byl vlastně ve 3D tehdy, když byla. No a právě proto se mi líbí Avatar, když ten příběh je prostě úplně triviální a trapný. Jak je to prostě fakt kompletně ve 3Dčku, jak to Cameron udělal.
tak to je prostě úplně fakt jakoby exhibice té 3D technologie a podle mě s tou počítačovou animací to patří prostě do sebe, protože tam se dá udělat s tím cokoliv. Takže kvůli tomu, jakoby, abych zdal hold této 3D technologie, tak zmiňuji i toho Avatara. Takže to by byl žánr těch animovaných a jdem na další. Tak, v druhé skupině mám takový jakoby americký filmy, nebo prostě takový dramata, jo, takový prostě takový ty, co vyhrávají Oscary, asi se dá říct, jo, nebo prostě takový tyhle ty filmy, jo. Mám tam taky nějaký a ty mě taky hodně nějakým způsobem poznamenali vlastně v tom životě asi. Určitě ten první, který zmíním, Americká krása. To je relativně jako obyčejný film, jako ve své době byl nějakým jakýmsi hitem. Tam jsem hlavně objevil toho Spaceyho, Kevina jako herce. A já se na herce moc nesoustředím, ale tohle je jeden z mála, kterýho jsem pak sledoval dál, což se projeví taky hned. A já jsem tu Americkou krásu viděl v době, když mě bylo 17-18 a prostě tam je to příběh těch teenagerů a ve mně to nějak strašně rezonovalo. A hlavně, jak je ta úplně nejprofláklejší scéna s tím igeliťákem, jak tam je právě postava tohohle týpka, co kameruje ty věci a mrtvýho holuba, tak prostě to ve mně rozeznělo něco, co vlastně prožívám až doteď, jo. Jakoby to vnímání, to je jakoby pohled skrz tu realitu, jo. Jakoby co všechno se dá v té realitě vidět, skrz co se dá všechno dívat a jakoby v čem se dá hledat ta krása, jo. Jakoby když se odprostí člověk od těch jakoby sociálních nánosů, od nějakého hodnocení, co je hezký a škaredý, dobrý a zlý, tak vlastně se dá vidět v tom ta čistá krása, jo. Možná od toho je název toho filmu. Jo, pak jakoby ty scény, že ten Spacey, že tam prostě balí tu holku, to už je to mě trošku spíš minulo, ale jakoby některé části fakt mě nějakým způsobem chytly, že jsem ten film musel vidět několikrát, aniž bych věděl vlastně proč. Co se týče Spaceyho, tak musím říct další film, Svět podle Prota. Jak se to jmenuje v originále? No nevím, to je jedno. Ten jsem našel fakt díky tomu, že jsem hledal nějaký filmy s Kevinem Spaceym. A Svět podle Prota, ten fakt ukazuje něco, co se zase dotýká úplně dvou takových věcí, které já úplně mám strašně rád hodně, a to je science fiction. A hlavně takovýhle jakoby komorní a příběhový a jakoby spíš jakoby to situační, dá se říct. Takže to je prostě jenom o těch lidech a já mám rád takovýhle i science fiction knížky, takovýhle i minimalistický sci-fi. A ten Svět podle Prota je super, je tam strašně kouzelný a Spacey je tam samozřejmě hustej a prostě ta pointa potom a prostě to je úplně libovoučký takhle sci-fičko, krásný, pokud jste to neviděli, tak to fakt musíte vidět, je to fakt super, jo. Žádný prostě přehnaný efekty, ale prostě je to fakt takový dojemný lidský příběh a to bylo dobrý. A co tady mám dál? Tohle je zajímavý, Přelet nad kukačím hnízdem, to je taková prostě klasika a já to tady vlastně mám spíš kvůli té knížce, jo, protože film jsem samozřejmě znal a viděl i víckrát a je to prostě samozřejmě Oscarový film a hustej, ale já jsem pak četl tu knížku a ta je plně strašně hustá, jakoby ta knížka oproti tomu filmu. Ten film samozřejmě neřekne všechno, jo, a pokud vás ten příběh jakoby nějakým způsobem zaujal, máte rádi i třeba tuhle tu literaturu, tu poválečnou americkou, tak ta knížka je fakt jakoby mocná, jo, protože v tom filmu chybí úplně půlka té knížky, protože tu knížku vypráví vlastně ten indián, co nemluví. A to v tom filmu jakoby není, ten film je jakoby to je vyprávěný tou kamerou, že jo. Ale prostě je to vlastně příběh toho indiána, ne toho jakoby, víš, jak se jmenuje Nicholsona, jo, ty jeho postavy. No, takže v kombinaci s tou knížkou. Poslední filmem z této skupiny je Zelená míle. Jo, o tom Černochovi, jak prostě léčí a Tom Hanks, jo, taky prostě takový, dá se říct, tuctový film, ale samozřejmě prostě zase, je to prostě ten styl, je to ten žánr těch dramat takovýhlech, prostě jakoby oscarových, no amerických. A ta Zelená míle mě dostala, je to zase strašně jakoby emotivní, jakoby dojemný a určitě jsem si tam i pobrečel u toho filmu. Ale hlavně prostě to spojení právě s tou magičností tam, jo. Není to, je to zase takový jakoby trošku dost sci-fička už, jo, je to spíš ten magický realismus se tomu říká, jo, ale to je přesně, to ukazuje jakoby, je to ten obraz toho dobra a zla, jak se to tam prostě kříží, je to prostě strašně jednoduchý takový příběh, ale je to úplně super zpracovaný a taky jsem ho viděl vlastně víckrát. Tak,
od této dojemné části se přesuneme k dalšímu žánru. A to je sci-fi, jakože regulární sci-fi. Tam jsem těch filmů taky viděl tuny, ale jakoby jsem na to hodně přísnej, na to science fiction. Já science fiction jsem hodně čet knížky. A moc jakoby... To je jak s fantasy, jo? K tomu, o tom ještě jaký se zmíním, že prostě fantasy a sci-fi prostě mám pocit, že patří do knížek, jo? Že to může být tak jakoby fantastní a tak přehnaný, že to do toho filmu nedáte, jo? A kdybych mluvil o knížkách někdy, možná natočím něco takového o knížkách, jo? O sci-fi knížkách, jo? Tak prostě to do těch filmů nedáte, jo? Proto tady mám nějaký, který nějakým způsobem to reprezentují a nějak ve mně zarezonovali. První, co zmíním, je Vesmírná Odyssea 2001. Určitě znáte Kubrickův film. Který je právě hustý v tom, jak je to strašně jako realistický. Jo, jakoby ten vesmír tam, jak to všichni za to chválejí, že tam prostě nejsou ty zvuky a loď přistává 4 hodiny a samozřejmě to jsme na to koukali tehdy na kolejích, že jo, v dělách prostě kolejní život, že jo, někdy večer prostě ještě takový jako různě po párty nějaký a tak a určitě jsem u toho usnul nebo tak, možná jsem to ani neviděl v kuse, ale prostě to fakt mě to úplně dostalo. A hlavně proč to říkám je to, že mi to znovu otevřelo Arthura C. Clarka. Já jsem ho samozřejmě znal už předtím, jak jsem četl sci-fi, ale prostě jsem ho pak nějak přestal číst, protože mě přišel jako takový stovej komerční autor, jo, jak jsem byl prostě bláhovej. A pak jsem si právě přečetl tu knížku a ta je prostě strašně jakoby hustá. Jo. Zase ten film je, to jsou jen ty obrazy a bez té knížky se nedá, dá se říct ani pochopit. Jo. A ta knížka je prostě, tyjo, Arthur C. Clarke je fakt úplně hustý. Jo. Já asi natočím pak něco o těch sci-fi knížkách. To je fakt něco, co mě ovlivnilo hodně. No. Další, co zmiňu, to je díky tomu, že jsem si prodal svůj profil na ČSFD, který máte v popisku, když tak. Můžete podívat, jak jsem hodnotil nějaký filmy, 200 filmů tam je ohodnocených, protože jsem chtěl ptát komentáře. Tehdy ještě v těch dřevních dobách ČSFD. A tak tenhle film jsem tam našel, mezi nimi máte Kostka. Nevím, jestli znáte tenhle ten horror thriller, jak jsou zavřený v těch kostkách. A to musím dát tehdy 5 hvězdiček a tam se mi právě líbí, jak je to super minimalistický, jo, a zase takovýhle sci-fičko. A tím, jak to je takhle minimalistický, tak to má i nějaký docela dobrý závěr. A jak je to takový gore, že jo, a takový hororový, tak to já mám vlastně nějaký docela rád. A to je zase i třeba často v tom anime, kde jsou hodně ty krvavý scény. Nebo v nějakých fantaziích, v těch knížkách mi to nevadí a tady je to prostě taky až jakoby vtipný, že jo, místama a je to prostě celkově dobře udělaný a tenhle minimalistický styl se mi líbí a samozřejmě nejenom třeba ve filmech, ale i v hudbě a tak. No a poslední sci-fičko, jak jsem to zmínil na začátku, je teda Matrix. První, já jako viděl jsem všechny samozřejmě, ale prostě ten první díl a to je prostě kult, že jo. To jsem viděl taky prostě, já nevím, 10krát třeba ten film, jo, že jsme prostě s klukama, že jsme měli nějakou party na chaloupce, takže budeme prostě koukat na Matrix, jo. Tak jsme prostě koukali na Matrix, pak jindy jsem ho zase viděl a v kině jsem na tom asi nebyl, jo, ale prostě několikrát a to je prostě, co na to říct, jo. To je přesně kombinace jakoby toho anime stylu, jakoby, jak to je dělaný, ale pak ty souboje tam a ten příběh prostě, jak to pak končí a i ta myšlenka celá, jo, prostě to je... K tomu se asi nedá co říct, jo. Ale přesně to rezonuje s těma věcma, který, to jsem řekl už asi 10krát, ne, slovo rezonuje. Takže tady je to, ta zápletka a celkově ten svět Matrixu je fakt dobře udělaný, no. Mně se líbily pak ty další, jakoby díly, jak to pak končí, ale... No, mi bylo asi nelíbily, jo, ten úplně závěr celého toho, prostě to mělo skončit vlastně, dá se říct jinak a bavilo by mě to mnohem víc, jo. Ale dejme tomu. Tak jo, tím už zavírám žánr science fiction a přijdu na další, což jsou takový jakoby akční filmy, jo, takový Bčkový možná trochu. A ten první je vlastně taky ještě sci-fi, to je takový jakoby přechod a to je Terminator 2, zase klasika, teď je ta verze v tom 3D, že jo, tak jak jsem mluvil o tom IMAXu a že jsem chodil na 3D filmy, tak jo, tak bych asi na to měl zajít, ale oni to budou sílat ten chvíli a to mě žena asi nepustí, ale... Ale jako to by stálo za to, no. Tak prostě Terminator 2 je prostě klasika v té době, že jo, to bylo prostě hustý. A v té době jsem to zase tak ani, mě to úplně nechytlo, ale pak když jsem to viděl později, už jako starší, tak jsem prostě musel ocenit, tak je to po všech stránkách, že jo, dokonalý prostě akční film. Další, co zmíním, je Leon. Asi zřejmě taky znáte. A tam na tom Leonovi je pak hustá ta syrovost, jakoby toho příběhu, jo, jak to natočí Francouzi, tak asi... To je hustý, že jo, Jean Reno je prostě taky hustá postava. Dobrá je ta rozšířená verze toho, to jsem viděl pak někdy později, kde je mnohem víc vidět jakoby ten vztah s tou holkou.
prostě je to strašně takový realistický a syrový a pak i ten závěr, ale zároveň je to prostě jakoby akční film, že jo, jakoby, který, takže schéma takového jednoduchého akčního filmu, ale úplně v hustých kulisách, takže ona nemůžu nezmínit. A dál, co řeknu, tak to je prostě úplně, když bych neměl pak ten další žánr, který řeknu, a pak ten poslední film, tak tohle bych zařadil na nejvyšší příčky, a to je Barbar Conan. A do toho jsem se taky zamiloval jakoby postupně. Samozřejmě, když jsem ho viděl tehdy, jako jsem byl děcko, tak byl super, že jo. Ale potom jsem strašně dlouho o tom nevěděl a pak jsem nějak začal poslouchat ten soundtrack, protože Barbar Conan má úplně dokonalou hudbu. A já soundtracky nemám vůbec rád a vůbec si nějak neposlouchám, nebo že bych je nějak prostě si dával na CDčko, do auta, nebo nějak tak. Ale prostě tohle bylo snad jediný soundtrack, který jsem kdy měl naposlouchaný, že jsem všechny ty tracky prostě za sebou jsem poslouchal jak celý album a úplně jsem to znal nazpaměť. A ta hudba tam je super a prostě ten film Barbar Conan je prostě jediný pořádný fantasy, co kdy vzniklo, jo. Neviděl jsem třeba teď ten nový Warcraft, anebo jsou nějaký jiný fantasy filmy a pak jsou fantasy seriály, že jo, já nevím, Hra o trůny a tak, ale prostě takový to hrdinský fantasy, jo, kdyby natočili pořádně Gimla, tak by už se to mohlo rovnat, jo, ale Haverta Conan a pak jsou samozřejmě super knížky s Conanem, těch jsem četl taky kopec. A je to prostě úplně hustě udělaný a Arnold tam je dobrý, že jo, protože se hodí na takovouhle tupou roli. Ty souboje tam jsou dobře udělaný, prostě i ten příběh, jak to pak vrcholí. Prostě na to se dá dopustit. A pak když máte naposlouchaný ten soundtrack a jenom se díváte na ten film, tak to je, mě to, jen když se na to dívám, tak mě úplně z toho buší srdce, je to prostě úplně strašně, mě to vždycky pohltí ten film. Poslední, co tady zmíním, to je spíš přechod k tomu dalšímu žánru, ale určitě to za to stojí, on to má snad asi 70% na ČSFD, jo, není to zase takto super hodnocený, a to je Polibek draka s Jet Lim. A to je právě hlavně o tom Jet Lim, protože toho mám hodně rád, což bude znát zase dál. A tohle je dobrý takový crossover do těch zase, jakoby do toho víc amerického stylu těch akčních filmů. A i když to je jakoby jednoduchý, zase to má jednoduchý to akční schéma, tak to prostě je dobře poskládaný. Parádní konec, jo, s finál úderem Polibek draka, tak. Jo, jak používá v souboji ty hličky, je to prostě super, super akce, jo. Tomu jakoby se nedá nic moc říct, ani jakoby vytknout a pokud máte rádi jakýhle čistý akční filmy, tak určitě se na to koukněte. Tak jo, přecházím. Vlastně k závěrečnímu žánru, už nepočítám úplně ten poslední film, a to jsou právě ty japonské filmy a bojové filmy. A já jsem právě zjistil, jo, že tím, že jsem si chtěl dát nakonec jako to nejlepší, že to je, ty mě prostě zaujímají nejvíc, to se mě na těch filmech líbí nejvíc. Když ještě samozřejmě to science fiction obecně, ale to v těch filmech tolik jako vidět není, ale pak mám rád prostě tyhle ty japonský bojový filmy a obecně tu japonskou kinematografii hodně mám rád celkově, no. Takže co tady zmíním, klasiku všech klasik, Sedm samurajů. To jsem viděl strašně pozdě, jo, to samozřejmě všichni znají Sedm statečných a že se říká, že to je podle Kurosavy, podle těch Sedmi samurajů, je ten film, ale prostě těch Sedm samurajů, já nevím, to je strašně zvláštní film, on trvá přes 3 hodiny. A viděl jsem ho 2x. A to je jediný 3hodinový film, který vás ani chvilku jakoby nenudí a je to prostě super postavený, když máte rádi ty japonský filmy. A je tam fakt krásně vidět, já nevím, jak moc to je vidět v tom americký verzi, jo, ale právě ten příběh superově sedí spíš na ten japonský venkov, jak tam jsou prostě ty vesničani, kteří jsou takový, že vystrašený, pak tam přijdou ty samurajové, nějaké prostě schopy a je to prostě dobře udělaný a černobílý, no, ta klasika, ale jakoby jiný 3hodinový film bych taky asi nezvládnul skouknout a pokud jako máte rádi Sedm statečných a pokud jste ochotný se dívat na japonský černobílý filmy, tak tohle nesmíte prostě minout. Další, co zmíním, to je právě Jet Li a to je Fist of Legend. To teda nevím, jak je český, pěst legendy nebo něco. To je prostě úplně, to je jakoby remake nějakého staršího filmu, tak to je s Jet Li. A to jsem taky viděl prostě asi 6x. A to je prostě úplně čistý, jenom bojový film, klasika, prostě kung fu a mlátička. Ale je to úplně boží a jak ty jednotlivý souboje, už jenom nějaký ten první někde v té škole, ta choreografie toho, jak to je udělaný, žádný prostě lítání na drátech.
i ten příběh prostě, no já nevím, jakoby jak to popsat líp, jenom že to je prostě fakt nejlepší takhle bojový film, který jsem asi viděl, takhle prostě vlácení pěstma do sebe i pak závěrečný souboj s tím prostě s takým generálem, je to prostě úplně hustý, nápaditý, hned bych to zkouknul znova. Dál, co musím zmínit, to není Japonsko teda, takže spíš jsem měl říct asijský filmy, a to je Hrdina, Hero, tak zase s Jet Lin. Tak si vole, teď Fist of Legend taky nebude japonský, že jo, když to je Jet Li. Ale pak bude ještě jeden japonský, nebojte. Hrdina, takový ten propagandistický čínský film, jak se tak jako říkalo, a to je prostě, to spojuje jakoby tu japonskou, jakoby tu mystiku a až takovou liriku. Jo, jak takový ty jakoby impresionistický východní čínský prostě obrazy to připomíná, jo. Jo, protože ty souboje, jak tam jsou, tak to jsou zase jakoby na těch drátech, jak tam lítají ty mračna šípu a oni odrážejí těma mečema. Já jsem to viděl víckrát ten film, ale vlastně jsem ho pořádně pochopil až právě po, nebo jsem se do něj vžil až po několikátý, protože jsem pochopil jakoby tu epiku zatím, jo, jak to je prostě postavený, jak on tam, jak vypráví vlastně ten příběh tomu císařevi, jak se k němu chce dostat, aby ho zabil, a vypráví mu to, jak vlastně porazil těch ty čtyři další nějaký vrahy, který ho chtěli zabít, jo. A každý ten souboj je v nějakým ročním období a je to spojený jakoby s tou náladou, pak jak tam je třeba ten souboj, jak bojují jako ve svých hlavách, jak bojují nad tím jezerem. Tak je to, prostě to je něco, co se nedá popsat ani slovama, já když se na to dívám, tak mě to prostě úplně strašně běhám ráz po zádech z toho, jak je to prostě udělaný, ještě v kombinaci s tou hudbou a pak prostě jak to končí a je to prostě geniální film, jo, tato kinematografie mě zasáhla jakoby nejvíc. No. No a tomu odpovídá i vlastně poslední film z této skupiny a to je Zatoichi. Ty vole, jak se jmenuje? No ten režisér a herec, co tam prostě hraje, no, to je jedno. Zatoichi je jakoby ten slepej masér, prostě šermíř a ona to je celá série jakoby filmů, to ještě zmíním, ale na základě té série právě vznikl nějaký remake teďka 2001 nebo někdy prostě po roce 2000, který je dělaný tak jakoby digitálně, je to jakoby podsta té celé série a je to prostě zase úplně super, viděl jsem to zase několikrát, jsou tam hustý ty souboje, hustá je postava toho Zatoichiho, ale je to zřízlý i takovou jako komedii, je to prostě sranda, fakt se tam člověk nasměje a celkově ten film je vystavený tak, prostě zase v duchu jakoby toho japonského stylu, no, pokud to jako nemáte moc rádi, jak vás to třeba tolik nezajme, ale prostě přesně kvůli tomu, jak je to dělaný, tak jsem to musel vidět několikrát, jen abych všechny ty detaily, abych pochytil, protože i po několikátý tam objevuju další věci. A právě díky tomu jsem začal koukat na celou tu sérii, což je vlastně, to není seriál, to je asi kolik, 26 filmů, já jsem ani nedokoukal všechny. Právě o téhle postavě toho slepýho maséra. A i ta celá série je prostě úplně jakoby super. Ta postava je prostě geniální, jo. Takže to jsem objevil díky tomuhle filmu a pokud jste to neviděli, tak to musíte vědět. Tak jo, pokud jste vydrželi až sem, koukám, že už to má 24 minut, tak přejdu k tomu poslednímu filmu, který nemá žádný svůj žánr. Říkal jsem si, že to je jediný film, kde bych tady mohl dát nějaký ukázky, tak jestli se mi to podaří, tak je tady máte. Jestli ne, tak ne. Je to Baraka. Těchto druhů filmů je samozřejmě víc, já jsem ani žádný další neviděl, jo, nějaký Samsara, něco takového. Ale prostě s Barakou jsem se setkal v nějaký době, to byl někdy na kolejích asi. A to mě prostě úplně, jakoby tenhle film mě úplně otevřel vidění něčeho, co jsem do té doby si neuvědomoval. Jakoby až takový existenciální pocit prostě z celého toho světa, jo. Kdo to znáte a viděli jste, tak možná to chápete, jak to myslím. Jo, je to prostě pohled na tu planetu Zemi, z takových tří směrů. Ten první je takový, ta první část je, jakoby jsou ty přírodní záběry, je to takový jakoby meditativní prostě z té přírody. Pak je ta druhá část prostě do té civilizace, jak prostě třeba tam třídějí, že jo, ty kuřátka, jak třídějí a ty samečci, že jo, jdou prostě do mlýnku, protože jsou nepotřební v tom průmyslu. Jo, jak tam na těch přechodech chodí ty Japonci někde v tom Tokiu, jak bydlí v těch getech nebo někde v té Jižní Americe, jak tam jsou ty obří baráky jenom z cihel postavených na výšku. Ještě do toho ta hudba.
Jo, tady odtaď pramení určitě nějaký můj vztah jakoby k ekologii, prostě k životnímu prostředí, ale i jakoby k těm zvířatům teďka, to veganství a tak. Jo, protože to prostě fakt ukazuje ten pohled na ten svět, jo, na tu planetu jako něco, co prostě nepatří nám, co si žije samo o sobě, jak my jsme takový nicotní jako lidi v tom, a jak jsme ji pošetili a pyšný, jo, protože ta druhá část je úplně jakoby depresivní, jo, z té civilizace. A proto pak tam přichází vlastně ta třetí část, což už jsou takový jenom jakoby i dost prázdný jako záběry na takový jakoby pustý místa vlastně, jo, na té zemi, ať už někde v nějakých pouštích, nebo někde v Antarktidě a tak, jo, že ta první část byla hodně z té přírody a zvířata a tak. A tohle je jenom taková prázdnota, jo. Má to hodně přesahy do nějaký tý mystiky východní, no, určitě. Tak to nám nějakým způsobem zapůsobilo a nedá se to popsat slovama ani. Tak jo, tak to jsou ty moje filmy. Bylo to dlouhý. Třeba vás to bude bavit celý. A všechny ty filmy, o kterých jsem mluvil, tak samozřejmě pokud je neznáte, tak se na ně mrkněte. Já je vypíšu, jsou vypsaný v popisku, asi pro klikama na ČSFD, ať to máte jednoduchý. Je tam i ten můj profil, takže se můžete podívat na další. A myslím si, že žádný film jsem nezapomněl, jo? Jak jsem pak koukal na ty pětihvězdičkový, jak jsem ho hodnotil. A nejsou tam ani v tom seznamu nějaký moc nový filmy, že jo? Protože teď na filmy ani tolik nekoukám. A samozřejmě jsem jich viděl spoustu a ono je to vidět i na tom, co se podá. A s ženou jsme koukali na spoustu filmů a do kina jsem chodil a tak. A dal by se zmínit spoustu dalších filmů, ať už těch japonských bojových. Pardon, nějaký ty sci-fička, i to anime další nějaký. Ale tyhle fakt nejvíc stojí za to. Z těch všech, na které bych se znovu podíval, určitě na Zatoichiho. Konana už jsem viděl 1000x vůbec. Asi toho Zatoichiho bych se podíval, no hned. Ten fakt za to stojí. Tak jo, tak to by bylo všechno. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, můžete napsat do komentářů svoje filmy a těším se zase nějakého dalšího, kratšího a normálnějšího videa. Čau.